Tak super, tak jako nikomu se to podle mě nepovedlo obhájit a nám se dneska povedlo. Takže super, super pocit, super výkon jsme nám předvedli. Ničemu jsme nepustili, pár šancí měli, ale si myslím, že jsme si to pohlídali až do konce a myslím si, že super turnaj pro nás a jsem moc šťastný za nás a za kluky a že to dneska vyšlo. My jsme o tom s klukama mluvili, že nás můžou porazit jednou z deseti, že prostě, že jsme byli lepší ten zápas. My jsme byli lepší ten zápas a napali nám tam blbý góly a prohráli jsme a dneska jsme říkali, že začneme víc odpovědnějíc a zmáchli jsme to, takže super. Do každého zápasu jdu s tím, že nechci dostat góla, takže to byla nula. Povedlo se mi to poprvé takhle ve finále, je to super, ani mě to nenapadlo. Kluci mi strašně pomohli, drželi po většinu času puk, takže se to mohlo stát realitou a stalo se, je to paráda. Já jsem to absolutně nevnímal, akorát pak, když se vodil puk, jsem viděl prázdnou bránu a jsem byl trošku tam v tom živlu, v té atmosféře. A já jsem zvyklý z Francie chytat přesilovku 4-2, vím, že to prostě pálej, je to blízko u brány, takže si můžu i odpočinout, protože klečím. A měli tam nějaký šance, ale oni už byli v presu, v tlaku, už věděli, že to asi nedají. To mi pomohlo a naštěstí jsem chytil nějak pár střel.